Pustil si tu třetí holku. Musíš ji najít a podříznout. Masáku, zvedni ruku a přísahej, že ji podřízneš. Masáku, chceš se protivit šamanovi? Přísahám, podříznu ji jako koně. Už jsi někdy podříz koně? Ne, ale vy jste říkal, že jsou jako koně. To jo, ale koně jsou rychlí a velký. Koně jen tak nepodřízneš. No, vidíš, sám si na to přišel. Oni nejsou ani jako koně. Koně jsou víc. Oni jsou ještě pod koněma. Jsou prostě na nižší úrovni. Půjdu a podříznu ji jako ovci.